Ahoj, ahoj, já už zdravím a pojedu dneska Jamajku, mám tady kilec a pojedu to zalít, jo. Jestli se nám podaří něco lapnout. Pojď. Škoda ten list. Pojď. 8 litrů, dobře, ještě takhle dvojka. Mohl tam být ganja list třeba, ale tak i tak je to pěkný. Pěkný máme melody. Za 620 kolíků. Celkem 620x, po pevný životě jsem chytil na týhle bedě melony. Ještě jsem je nikdy nechyt. To teda začíná větě ostře. Pěkně, pálí to dál. Dalších 11x, 11 kolíků. Pojď, je tam kolik. Pěkně, 22. Další 22x. Masakajal. A 56 do plusu. A hned na točku pálí dál. Čtyřka. Dalších 11x. 11 kolíků. Pojď. A já to tady šoupnu na pěťko, 20 toček za tu desítku a na kilopádi. Končím. Pojď. Já to nechal za to lítě, mohl jsem, ale nikdy nevíte, jestli to přijde. 7,5 litru. Tří kráso. Ještě nechám za to pěťko. Jako tam zas. Zkusím 4 točky zalít, jo. Pojď, je to tam. I na loudě tam jsou, nevěřím, 32x, 32 kolíků, máme tam skvělý vklad, vlastně zdvojnásobený vklad, ještě nám chybí burko, ale to se to totálně zbláznila to vedna. Opět to dává.
Jasně, ty švestky bude palba. Není jo, dvojka. Jo, tady to nenásobí ty voldy, každopádně 10x. To jsem trošku na jiný peně představou. Dvojka. Škoda. Dojedu to asi na těch kilo 80. Zkus ještě za pěťko. Dáme dvě točky za Peťou. A zkusím 8 toček za Líďo. Dáte malou. Dvě otočky. A nic, každopádně to bude dneska všechno, že můžeš zanechat palecový rekord, pokud jsi tady nový a neberte si ze mě příklad, jelikož z 90% určitě PHT. Mějte se, čáko.